Dobrý den, ahoj, vítám vás u nového videa. Dneska jsem si vzala na pomoc Vanesku. Pojďte se podívat, co je u nás nového. V říjnu odstartoval druhý ročník florbalové ligy, do kterého se opět zapojily všechny třídy druhého stupně. Každý čtvrtek od 7 do 7.45 se hrají dva zápasy. Musím říct, že vstávání je těžké, ale stojí to za to. Florbalová liga je spíše pro kluky, ale my děvčata máme ligu v Přehazované, která je super. Hraje se každé páteční ráno a zapojili se do ní 6., 7. a 8. ročník. My deváťáci se v pátek radši prospíme. Již po čtvrté se konal na naší škole Evropský týden programování. A jak Code Week probíhal? Žáci z prvních až třetích tříd jsme rozdělili do 5 dílen, ve kterých si mohli vyzkoušet programování v textovém programu Scratch nebo na mikropočítači Microbit. Barevné kódy jim pomohly programovat malé robůtky Ozobot. Také se seznámili s robotem Emilem a v poslední dílně se dozvěděli o 3D tisku a o ženách ve vesmíru. Od 17. do 21. října probíhal na naší škole sběr papíru. Každá třída nosila papír v jiný den, abychom nestrávili celý den vážením papíru. Akce je hodně oblíbená. Letos opět vyhrála třída 7A, která donesla dohromady 831 kg papíru. To už je pořádná kupa. Gratulace vítězům, vyhráli den s třídním učitelem navíc. A to je vše. Brzy na viděnou a užijte si podzimní prázdniny. Ahoj!